2, 1, fire! Přijďte se pobavit na tradiční řípskou pouť už tento víkend od pátku 26. do neděle 28. dubna. Na úpatí hory Říp na vás čekají nejen pouťové atrakce a stánky, ale i bohatý program. Look out, here we go. Time for fun. Attention! Pátek 26. dubna 2024 v 16 hodin. V 18 hodin vynález kázy. V 19:30 New Age of Smokey. Sobota 27. dubna od 10 do 16 hodin Podřípský přesnář, od 10 do 13 hodin Aquarius, ve 14 hodin Bordeaux. Život mě do očí vříská a já jen vím, že je to tak. V 15 hodin Václav Faltus. A co prosím račte pít vy? A tím pádem já nic, já řídím. V 15 hodin 45 minut Josef IX. Život, to si pamatuj. V 16 hodin 30 minut Tomáš Ringel. V 18 hodin opět a Radeček. Když to někdy není, tak úplně... Neděle 28. dubna v 11 hodin Pepa a Majda, dětská show se skřítky. Ve 12:30 hudba na klíč. Ve 14 hodin Alžběta. Parašutisté, možnost letu vrtulníkem a mnoho další zábavy. Tak nezapomeňte, už tento víkend Řípská pouť 2024. Krapčice pod horou Říp.